hanice s rozdělovače. Mamo, tak pěkně rozběhlo. Na konci byla odprava, prohlí se ještě. Kdyby jenom to, ale já mám obavy, že jí to cečko je protáhnuto před potratí, což znamená, že nebyl oběhnutý sloup. Takže i tak by to byl asi neplatný pokus, jo? Jestli se na to dobře dívám. Jo, odpravu zpátky.